jsem přesně víc Evropa nebo Čech. Ne, já jsem to i to. Já jsem zubčák, velmi jako přesvědčený obyvatel vlastní obce, zubčice, kde jsem zastupitelem. Jsem hrdý jeho stejně tak jsem hrdý Čech, stejně tak jsem hrdý obyvatel České republiky, protože i Moravu mám velmi rád a pořád radši. A stejně tak jsem hrdý Evropa. To mě mrzí, jakože že tohle zatím ta naše generace, která vlastně nemusela cinkat klíčema, nemusela se zasloužit tolik o demokracii u nás, nemusela nějakým způsobem vybojovat členství v Unii, nehlasovala v roce, při našem vstupu do Unie v roce 2004, nehlasovala o tom našem členství, tak podle mě my jsme to všechno jako dostali naservírovaný zadarmo a trochu si toho málo vážíme. Eklezia podcast. Rozhovory s osobnostmi katolické církve. Dnes posloucháte Eklézia podcast s Markem Jilkem a Luckou Procházkovou. 1. května roku 2024 jsme oslavili 20. leté výročí vstupu České republiky do Evropské unie. Blíží se také volby do Evropského parlamentu a proto jsme si do našeho podcastu pozvali Františka Talíře. František u nás byl už v epizodě číslo pět před minulými evropskými volbami. Tehdy jsme si povídali o zapojení mladých do politiky a veřejného dění. Dnes si budeme povídat o Evropské unii. František Talíř je členem KDU ČSL od roku 2020, zastupitelem jeho českého kraje a první náměstek hejtmana jeho českého kraje. Letos po druhé kandiduje na pozici poslance do Europarlamentu, vystudoval zpěv na Českobudějovické konzervatoři a moderní dějiny na Filozofické fakultě jeho univerzity. Naše posluchači ho mohou znát i jako moderátora a herce z celostátních setkání mládeže a animátorů. František je hrdým fanouškem hokejového klubu Motor České Budějovice. Je to tak. Moc děkuji za pozvání. Poslední informace klíčová. Děkuji, spousta vody utekla za těch pět let, tak jsem zvědavý na to naše dnešní povídání. My moc děkujeme, že se za náma dorazil. A mimochodem, když už jsme u toho vítání, tak i vítám Lucku, naši novou členku týmu u prvního rozhovoru. Děkuji. Což bych řekl, že je mnohem důležitější. Já tady budu jenom dneska, ale Lucka tady bude opakovat. Přesně tak. Jelikož jsme s Františkem kamarádi, tak si budeme během rozhovoru tikat. Tak jo, tak. a už jdeme k Evropské unii. Takže Františku, mm -hmm. dneska na začátku. Uh, ten pojem Evropská unie je, je složitý, je komplexní, tak pojďme začít takovou nějakou jednoduchou definicí. Možná si do toho lidi vlastně projektu i věci, které uh, tomu úplně nenáleží. Takže jak bys v jedné minutě popsal Evropskou unii? Je to politický projekt postavený na hodnotách, jako je vzájemná solidarita a vzájemná prosperita. Je to vlastně bezprecedentní věc. Po druhé světové válce se tady někteří politici, křesťanští demokraté zejména, začali zajímat o to, že by začali spolupracovat po těch staletích válek. Vytvořili tenhle komplex s postupnou integrací, který dneska nazýváme Evropská unie. Komplex, který nám asi může celý svět závidět, nebo aspoň moji přátelé třeba z Latinské Ameriky nám ho, nám ho Vidí, ale jestli bych to měl říct opravdu jednou větou, tak je to politický projekt postavený na vzájemné solidaritě a prosperitě. Co ta Evropská unie prakticky dělá? Jaký dopady mají přijatý nařízení a směrnice? Je to tak, že zhruba polovina těch směrnic a nařízení tak vlastně se propisuje potom do celkového balíku naší české legislativy. Takže je poměrně důležité si uvědomit, že jak je ten Brusel vykreslovaný jako něco vzdáleného a divného a složitého, tak ale je to zároveň něco, co se jako propisuje do našeho každodenního života. Problém je v tom, že to, co se tam řeší dneska, tak u nás se objeví třeba až, až za pár let. Mimo jiné rozdíl mezi nařízením a směrnicí je v tom, že nařízení, když už se teda k něčemu domluví, tak platí okamžitě. Směrnice ukáže směr a řekne, každý členský stát nějak to nastav, aby to tady fungovalo. Takže na to, jak je to důležité pro naší domácí politiku, pro náš každodenní život zejména, tak je to vykreslované občas dáleně. No a je úkol nás, politiků, spíš tu zvyšovat, než do ní vkládat různé bonusy a dezinformace. To bude určitě téma, kterého se taky ještě dotkneme. A když zůstaneme na té obecnější úrovni, představil nám trošku, co Evropská unie je. Co Evropská unie naopak není? Co jsou typicky ty věci, se kterými se setkáváš? Nějaké polopravdy, mýty, představy, které o Evropské unii lidi mají, ale nejsou pravdivé? Typická věc je třeba to, že když se v Evropském parlamentu jako jedním z klíčových institucí odmává nějaká rezoluce, schválí nějaká rezoluce, tak u nás hnedka v médiích je to vykreslovaný a Brusel schválil tohle. Neschválil, protože prostě parlament se vyjádří jako, že si myslí něco, že prostě nevím, američani by měli zubnout, když to jako schválí jako zvulgarizu, objeví se to v titulcích, ale když si řekl, že je ta unie, ale blbá, co to zase vymýšlí za, za voloviny. Čili to, co jsi zmínil na úvod, že se tam strašně často jako promítají nějaké představy toho, čím jako není a není to zejména bych řekl, jestli to něco není, tak to není diktátor, který by nám jako nařizoval, bude všechno teďka takhle jednotně a váš názor nás nezajímá. Ne, e, možná je to o to těžkopádnější, ale celá ta Unie je postavená na těch demokratických institucích. Vždycky, když se něco domluví, tak to trvá třeba i 10 let, jako migrační pakt. Ale jestli to opravdu něco není, tak to není žádný diktátor, který by nám říkal, jako bez ohledu na vás si budete myslet a dělat tohle. To, že to není diktátor, uh, ukazuje i to, že my se na tom podílíme. Co vlastně my jako v Češi můžeme uh, zmoci? Jaký je postavení naší republiky v rámci Evropské unie? V čem jsou třeba naše síly a v čem naopak uh, jsou naše slabiny? Myslím si, že nám obecně chybí, začnu obecně, chybí nám trošku jako sebevědomí, který třeba menší členský státy v Unii, že 27 členských států, tak řada z těch menších jako to sebevědomí má a dělá v rámci Unie velmi suverénní politiku. Ať už je to Rakousko, nebo třeba Malta, která je nejmenší členskou zemí, co do počtu obyvatel, a zároveň má ale předsedkyně Evropského parlamentu Robertu Mecolu. Čili... Tyhle státy nám ukazují, že ono to jako jde, otázka, jestli my chceme. My jednak si samozřejmě, jako všichni ostatní, volíme svoje zástupce do Evropského parlamentu, těch máme 21 za Českou republiku. Zároveň mi přijde velmi důležité, aby jako v institucích evropských přibývalo Čechů, zatím jich tam tolik jako není, to znamená těch jako úřadů, těch, které jsou vykresleny za ty jako šedý myši, tak právě ty tam potřebujeme, protože ty třeba, kteří pracují pro komisi, tak reálně pak jako mají velký vliv na tom, co se nakonec předloží ke schvalování nebo ne. Čili aktivnější přístup jak těch uh, politiků, tak těch, uh, tak těch řekněme, počet úředníků, tak je něco, co bychom jako země obecně měli, měli postupně zlepšovat. Myslíš, že se i obraz České republiky nějak změnil nebo zlepšil po našem předsednictví Radě Evropy, Evropské unie v roce 2022? Věřím, že jo. A dokonce nejenom věřím, ale s lidmi, se kterými se o tom bavím, nebo s komentátory politického dění, s analytiky, tak určitě ano. Myslím, že všechny to trošku překvapilo, že jsme to zvládli. Přece tam byla určitá nervozita Uh, zaměřená právě na to, uh, jestli jsme to nepodcenili třeba personálně, připravovala to ještě vláda Andreje Babiše. Jestli bude na chlebíčky. Je? Jestli bude na chlebíčky, mimochodem, jestli můžu reklamu jinému podcastu, tak bruselské chlebíčky moc doporučuji. Uh, projekt radiožurnálu. Uh, Nicméně na chlebíčky bylo, možná bylo i na pivo a hlavně bylo na zvládnutí toho předsednictví, který, přiznejme si, na rovinu nebylo úplně jednoduchý, řešila se hodně energetika v souvislosti s na Ukrajině, ale jo, to to jméno, jak si tam je asi dobře zapsané a i to by nám mohlo zase otevřít dveře třeba na nějaké té úřednické posty. Když už jsme u toho, co se nám povedlo, co ještě dalšího se nám v té Evropě daří? My jsme tady říkali, že tam nemáme moc lidí a hrajeme pod, svoje, pod svoji velikost, co, co naopak Češi v EU umí. No, <laughs> Já vykročím, jestli nevadí, vykročím mimo EU, protože jenom začnu osobní zkušeností. Teďka jsem před dvěma týdny se vrátil z Ukrajiny a vlastně mě to samotného překvapilo, jak ti lidi prostě na ulicích, ale i vojáci nebo kdokoliv, se kterým se tam člověk bavil, tak obrovsky jako měli respekt k České republice, k prezidentovi, potažmo k premiérovi, celkově k té pomoci pro mě jako to byl hrozně příjemný pocit, protože spíš, teď to berte subjektivně, ale člověk když jezdí po té Evropě, tak často jsme braní jako takový ty prostě jako um, prostě, jak to říct, no, nějak kulantně jsme v podcastu, ale ty, co si vždycky nějak jako poradí, nějak to tak upytlíkou, se hrajou to na všechny strany a zase jdou dál. Zatímco tady jako vidět v mimo Evropě, nebo v zemi, která je mimo Evropskou unii, vidět jako, že tam máme velký renomé, velký respekt, tak byl jako úžasný pocit podle mě máme právě v téhle oblasti co nabídnout. Máme jako zkušenosti, řekněme, východního státu, pořád ještě, východního státu, nebo jsou tátu, který byl součástí prostě bloku východního a tím pádem myslím, že v těch otázkách bezpečnosti, v otázkách právě agresivity Ruska, takže bychom mohli zabrat víc, protože máme tu reálnou zkušenost s tankama v ulicích. A bude se samozřejmě řešit a to se vždycky řeší po evropských volbách, taky složení Evropské komise, že jo, často teď zaznívá, bude to prostě ta nebo ten nebo kdo, kdo vlastně bude nominovat. Podle mě by bylo důležité začít tím tou gescí aby to byla gestce, která bude jako mm, mít výtlak, když to tak řeknu. Vznikne nový komisař pro bezpečnost, pravděpodobně. Mně by se samozřejmě líbilo, aby to byl nějaký český kandidát. Nevím, jestli na to máme, ale je pravda právě, že třeba v té komisi zatím taky jsme toho tolik nepředvedli. Byť nic nemám proti věře Jourové. Mhm. Mm um... Bavili jsme se o tom, co Česká republika zvládne v Evropské unii. Možná trošku jiný pohled, co mladí zvládnou v Evropské unii. Jaký ty vidíš, ty sám, co jsi mladý, ještě tě tak pořád budeme považovat. Ještě, ještě naposled se můžu považovat za mladého kandidáta. Uh, takže ty chceš jít do Evropské unie. Co myslíš, že by mohla být přidaná hodnota mladých v Evropské unii? Dvě čísla proti sobě. Hrozně mě trápí, že Volební účast, která je prachmizerná obecně ve volbách do Evropského parlamentu, tím spíš u nás. Minule bylo 29%, předminule dokonce 18% a bohužel se na tom hodně podílíme, když teda použiju plurál, jako mladí. Tam je ta volební účast opravdu velmi, velmi nízká, třeba kolem 20-25% je vlastně pod tím celkovým průměrem, což mě mrzí. Takže první věc, jestli jako něco můžeme nabídnout jako mladí, tak je se zajímat a ten zájem deklarovat taky tím, že vůbec jako si pročtu kandidátní listiny, kouknu třeba, kdo tam je napříč stranami z těch jako mladších lidí, pokud chci Mladý a jdu a volím a ten svůj názor vyjádřím. To mě mrzí, jako že tohle zatím ta naše generace, která vlastně nemusela cinkat klíčema, nemusela se zasloužit tolik o demokracii u nás, nemusela nějakým způsobem vybojovat členství v Unii, nehlasovala v roce při našem vstupu do Unie v roce 2004, nehlasovala o tom našem členství, tak uh, podle mě my jsme to všechno jako dostali naservírovaný zadarmo a trochu si toho málo vážíme. Uh, ty výhody, které čerpáme, volný pohyb, uh, volný podnikání, erasmy a tak dále, bereme hodně automaticky a vlastně nám to přijde, že to jede samozpádem a že jedno, kdo tam sedí. Tak podle mě první krok by byl víc se začít zajímat a vlastně začít víc chodit k volbám uh, vůbec i do toho Evropského parlamentu. Možná že pláču na špatném hrobu, předpokládám, že posluchači podcastu, Eklézia podcast, tak volit chodí, ale obecně do naší generace i vůči našim kámošům v tomhle vlastně můžeme být aktivnější. Tak to je jedna z věcí, co můžou mladí udělat, chodit k volbám a když bychom se bavili potom o třeba přímo exekutivních hmm. funkcích v rámci Evropského parlamentu nebo tak, co může být ta předaná hodnota mladých tam? No, zase nebát se chodit do těch institucí, podle mě, protože není nic jako smutnějšího, když ty možnosti jsou, různých třeba stážů, stáží, ať už v Evropském parlamentu nebo v Evropské komisi, těch míst je vlastně vypisováno relativně dost a je vlastně škoda, když ten zájem jako není, a když jako ten Česká zájem. Česká republika v tomhle tak, nemáme moc dobré čísla. Že je to ne? tak, a když, když ten zájem jako z naší strany není, no tak jinde je, no tak to zaplní mm hled -hmm. to místo, nevím, Španělé a, a Rumuni. Je to hrozná vlastně škoda, tak já věřím, že zase i ta naše generace jako je, má na to se víc o to zajímat, vykročit z té komfortní zóny. Ono samozřejmě jako není jednoduchý hurádu na stáž do Bruselu nebo do Štrasburku nese to sebou nějaký náklady který ale možná nemusíme brát jenom jako zjištně, kolik já tam vlastně budu brát, ale i s tím jako snad můžu říct s křesťanským přesahem toho, co já vlastně můžu té Unii nabídnout. Toho, že mám nějaké schopnosti, třeba jazykový, nějaký znalosti, nějakou energii a že můžu chtít tu společnou Evropskou Unii opravdu jako tvořit nejen co by politik, ale i třeba z té úřední pozice. To mě přijde jako strašně důležitý a vlastně je to, Jo, je to poslání nás křesťanů, nebo nás, kteří se snažíme nějak to křesťanství žít, aby jsme jako byli v tom veřejném sektoru, to zná v Evropské unii, aktivní. Posloucháte Eklézia podcast dnes s Františkem Talířem o Evropské unii. Františku, co jsou hodnoty Evropské unie? Jaký třeba byly v minulosti a jaký jsou dnes? Hodnoty Evropské unie. Já bych opravdu podtrhl to, co jsem říkal v té úvodní definici. To znamená vzájemná solidarita. Jinak řečeno prostě, když má někdo problém z těch členských států, tak ho bychom neměli v tom nechat jako vymáchat samotného, ale nějak si pomůžeme. Typicky migrace. No, a potom vzájemná prosperita, což je víc ten jako hospodářský aspekt, který vlastně funguje logicky, když je tady prostě trh, který má 450 milionů obyvatel, přibližně počet obyvatel člen Evropské unie, tak prostě s se budeme jako rozvíjet i po té ekonomické stránce. Naše firmy můžou s náš růst. Tak řekl bych, tyhle dvě jako nohy, že jsou úplně základní samozřejmě potom je to o tom, že každý má podobně jako na národní úrovni jako jinou představu o tom, co ty hodnoty nebo co případně ty zájmy vlastně jsou. Já už jsem zmiňoval, že tam je 21 europoslanců českých, ty tam samozřejmě nesedí společně, ale sedí každý v té své frakci, v té svém politickém klubu, když to tak řekneme. No a určitě jako jinou představu o hodnotách má Kateřina konečná, než František Talíš. To je úplně logický, stejně jako na té národní úrovni. Ehm, nicméně přijde mi důležité to podtrhnout na začátku té integrace evropské po druhé světové válce tak stálo několik významných křesťanských demokratů, Konrad Adenauer, Robert Schumann, Alcide de Gasperi a další, kteří bych řekl, jako byli hybateli toho procesu, toho zázraku, já se nebojím to také pojmenovat, že hlavně Německo a Francie po staletích jako krvavých válek tak najednou byli schopní jako si sednout a v roce 1952 společně s Itálií, s Nizozemskem, Lucemburkem a Belgií tak uzavřít nebo nechat vytvořit evropské společenství uhlí a ocely, což byl takový start té spolupráce. Takže určitě prosperita, solidarita, pro mě tam je důležitý i ten křesťanskodemokratický aspekt. Mm -hmm. Ale pro spoustu lidí tak Evropská unie nějakým způsobem, a o tom se mm -hmm. teďka můžeme pobavit, mm -hmm. naopak symbolizuje... Jako příval nebo reprezentaci nekřesťanských hodnot. Ať hmm. už jsou to genderová um, uh, ideologie, lidi si to s tím spojují, nebo multikulty hmm. obecně, kde co. Za prvý, uh, jako vidíš tomu nějaký reálný základ, a nebo je to spíš o tom, že je to nějaký strach konzervativců, nebo třeba v Maďarsku vidíme, že to je přímo i součást vlastně hmm. jako Orbánovy strategie, jak dlouhodobě znevažovat Evropskou. Unii a mít z toho nějaký vlastní politický body. Tak za prvý, kde myslíš, že to má kořeny? Hmm. Má to vůbec nějaký jako reálný základ? A pokud ne, tak, tak, tak jak bys vlastně se k tomu postavil? Je pravda, že bohužel, on je to hrozně jako politicky funkční koncept vydělávání na strachu a schovávat třeba někdy vlastní neschopnost jako za Brusel. E, takže jednak Viktor Orbán, který v zásadě vždycky jako nakonec obchoduje cokoliv a členství Švédska v NATO za pár Tomu stíhaček. mimochodem taky nechybí sebevědomí, že ne, se bavili to, to o určitě malých státech. Ne, to určitě. <laughs> Ale je zajímavý, že e, oni jako se tváří hrozně sebevědomě, nebo Matteo Salvini v Itálii, strašně jako suverénně prostě pořád jako vystupujeme z Unie, e, končí euro, cokoliv. Ale jako když se pak člověk podívá na těch vystupování třeba na Radě Evropské unie, no tak oni jako velmi často tam toho moc neřeknou. Jo? Andrej Babiš prostě schválil všechny cíle Green Dealu v pohodě, nezdržel se, byl pro, nic k tomu neřekl. a pak tady v Čechách jako hrdině, co za ten Brusel jako vymýšlí za, za, voloviny. Takže jako je to hodně ambivalentní, je to hrozně politicky jednoduchý to prostě na ten Brusel schazovat, protože je daleko a je složitý, Uh, takže bohužel jako tady s tím se asi budeme potýkat. Potýkáme se s tím samozřejmě v těch kampaních do evropských voleb. Nicméně tady zase na druhou stranu není jako potřeba to lakovat na růžovo a zase jako obhajovat Unii. Její datový fungování je dokonalý, to je všechno, co se vymyslí, je prostě skvělý. Vůbec ne. Já na čem bych naopak ubral? Hezký český, jako uh, méně někdy více, tak bych jako ubral na těch. Um, rezolucích, vyjádřeních třeba hodně k těm lidskoprávním věcem. Jo, zabrousím do citlivých vod, ale teďka nedávno Evropský parlament ve své rezoluci třeba odhlasoval, že by mělo být ideálně v ústavě všech států právo na potrat. Tady neříkám dobře špatně, tady říkám špatně v tom, že jakmile tohle jako řeknou, tak se s tou dělají titulky v Polsku a kdekoliv prostě Brusel nám tady diktuje, co si máme myslet v těchto otázkách. Zbytečně to vlastně živí ten druhý extrém, bych řekl, a, a ničemu to v zásadě nepomůže. Takže tady bych jako viděl větší prostor, aby zejména ty kulturní a etické otázky, jako jsme nechávali opravdu na těch jako národních státech, ať tam si zvolí své poslance, tam si to odhlasují, tam jdou uh, svojí cestou a ne se křečovitě pajcovat do jedné role nebo jednoho postoje v 27 státech. To je is, jako neprosaditelný. Hmm. Takže EU nám nerozbíjí tradiční rodinu. Jo? Nemyslím si. Jestli si ji rozbíjí, tak si ji rozbíjí sami. Uh, třeba v osobním příkladem, nevím. Ale určitě nám Brusel nerozbíjí. V čem se hodnoty nás, jako křesťanů a katolíků, a hodnoty Evropské unie, jak dneska vypadají, hmm. potkávají? No, tady je velký téma toho, že vlastně hodně politiků mluví o křesťanských hodnotách. Jsou to typicky e, lidi, ale Viktor Obán, Robert Fico, ale oni to podávají tím stylem, který jako mně přijde někdy spíš, jako, a berte to subjektivně, můj názor, ale že to je vlastně karikatura toho křesťanství. Oni prostě. Představu jako křesťanskou hodnotu to, že si vstoupneme prostě z na hranice de facto nebo pod Prahově, to tam doručují tu message a budeme jako bránit proti těm prostě přicházejícím uprchlíkům z muslimských zemí nějaký náš jakoby svět. Nebo eh, hodně to kontrastuje zase na tom jihu v Itálii, že eh, vlastně mnozí říkají, no tak když se ta loď potopí, tak máme vlastně po problému. A to říkají jako někteří v uvozovkách obhájci křesťanský hodnot, ale vedle toho v té Itálii katolická charita a papež jako valí e, obrovsky tu jako pomoc těm, těm, kteří přicházejí. Čili tam se nepotkává často co ty politici vlastně jako říkají. Co si myslím, že klíčovým jako hodnotou ty e, křesťanské e, politiky e, tak je v, jako vzájemný respekt k různým názorům. Ještě jednou zmíním tady tu předsedkyni Evropského parlamentu Robertu Mecolu, protože mě je právě jako velmi sympatická v tom, že ona je praktikující katolička. Vlastně všechny hlasování, třeba právě týkající se sociální nauky církve nebo nějakých etických témat, tak v zásadě jako hlasuje velmi konzervativně nebo v souladu prostě s vírou, tak, jak ona ji praktikuje. A přesto i socialisti, který s nimi jako obrovský hodnotový problém v těchto věcech, tak jako jí byli schopní volit za předsedkyně Evropského parlamentu a volili ji nejenom kvůli politickým nějakým jako dohodám, ale i proto, že prostě ví, že ona jako respektuje je, a oni respektují zase jako jí. A že prostě ví, že když většina odhlasuje tohle, tak to platí, a ne, že prostě jako můj názor je jediný správný, a když ho neprosadím demokraticky, tak ho prosadím na sílu. Tak jako jestli nějaký základ podle mě, té naší uh, politiky, lidí věřících, uh, který jsou aktivní v politice, tak by to měl být jako velká úcta. K jiným názorům a velký respekt k jiným pohledům na věc. Uh -huh. uh, ty jsi už trošku zmiňoval, že vlastně za tebe není v pořádku, když Evropská unie nějak hodně zasahuje do lidskoprávních otázek. Jsou ještě nějaké další věci, které ty vnímáš, že jsou vlastně posunem hodnot směrem do negativa, že bys třeba jako rád byl, aby Evropská unie třeba se neposouvala nějakým směrem, který ty, ty vidíš třeba negativně? Mě pozitivně překvapuje v posledních letech akce schopnost Unie, ať už to byl COVID, ať už je to Ukrajina, takže myslím, že jako navzdory tomu, že to je prostě komplikovaný tak, jak to je, což prostě, když chceme mít demokratický jako uh, zřízení pro 27 států, tak to tak je. Přijde mně ale, že někdy jako vymýšlíme jako toho uh, víc, než by bylo potřeba. Jo, ještě jednou, méně někdy více. Uh, Tady třeba, a to už bychom šli jako do konkrétních témat, ale uh, třeba jak byla tady že velká téma Euro 7, jak s tom přistupovat nebo nepřistupovat, uh, nevím, jestli jako v rámci. Ohledně výfukových, třesně, že tak. emisní normy tak. pro výrobu aut? Děkuji za, za doplnění. Jako obecně si myslím, že jako třeba i bez dopadových studií někdy jako přijímaný cíle, jak vlastně už budeme do budoucna tlačit jenom elektromobilitu tak vlastně, že jako trošku tady, aspoň jako jsem zaregistroval uh, i z biznesu nebo od nějakých jako firm, který říkají, my chceme zpět k, udrženo, k udržitelnosti jako velmi aktivně, ale prostě furt musíme, furt musíme dbát na uh, nějaký sociální smír, aby to prostě nebyl jako na auto jenom luxus prostě pro, pro bohatý lidi a na nějakou konkurenceschopnost, aby prostě ty firmy mohly říct my ty cíle emisní splníme ale třeba nás nechte tady vyvíjet vodík, protože to je to, pro nás vidíme to správně a nenuďte nám za každou cenu jenom tu elektřinu. Jo, myslím, že občas jako už toho regulujeme příliš moc, jako vymýšlíme těch věcí a, a zapomínáme na to, že nechat v něčem pracovat konkurenci třeba, takže by bylo taky, taky fér a správný. Hmm, to mě napadá vlastně, že Green Dealu jsme se ještě zase tak moc nedotkli. To je vlastně taky svým způsobem křesťanská věc, že jo? Mm -hmm. Papež František na to napsal celou encykliku o tom, jak bychom se měli správně chovat k zemi a Evropská unie. Na jednu stranu to může být i trošku jako vypočítavý, že si musíme tu zemi jako zachránit, aby jsme tady dokázali přežít, mm. ale na druhou stranu je to vlastně taky důležitá věc, která mm. určitě, jak jste teďka sám řekl, mm. někdy je k tomu ten přístup jako možná trošku extremistický nebo se mm. zaměřujeme trošku na špatný špatné oblasti, mm. ale vlastně ta základní myšlenka je vlastně zachránit planetu. Tak to je vlastně taky hodnota, co může být křesťanská, 100%, i zároveň Evropská. procentně, stoprocentně. Encyklika Laudato si velmi jako důležitá, bych řekl. Message právě i pro nás v politice aktivní lidi. Obecně já jsem hrozně rád, že to je takhle velký téma, takhle důležitý téma, protože klimatická změna běží, to prostě vidíme, o tom se nemusíme složitě přesvědčovat, že nám to je u ledovce Zároveň je potřeba jako se bavit o tom, jak jako racionálně se adaptovat na ty nové podmínky a jak ano, minimalizovat dopady lidské činnosti na tu mrajskou zahradu, když to takhle převedu na ten Eden, který nám byl jako svěřený a my se o něj máme starat tak, aby v dalších generacích třeba jsme ho předali v lepším stavu. to, že to je téma, je super, to, že tam jdou finance, je dvojnásob super, to, že je tam jako někdy potřeba, bych řekl, jako víc a a méně jako těch, těch vysněných představ, který ale víme, že jsou nesplnitelný, tak to je taky pravda. Jak těžký je shodnout se v 27 státech? Existuje tam nějaký společný základ, který nám to umožňuje? Jsou tam, vidíš naopak, nějaké rozdíly v těch státech, který působí problémy? No, je to samozřejmě komplikovaný. Proto i někteří jako říkají, ne, už rozšiřování ne, už je nás moc, už to bude složitý. Já říkám rozšiřování určitě ano. Samozřejmě nedá se to urychlit, ale je potřeba jako mít furt otevřený to srdce, my jsme tu pozvánku dostali, tak proč bychom měli blokovat Moldavsko Ukrajinu zejména západní Balkán, proč bychom měli jako říkat, vy jste se narodili až moc daleko, tak čau. Uh, nicméně, jakýkoliv rozšíření bude potřeba jako asi uh, podmiňovat taky úpravou třeba smluv uh, právě ve fungování Unie. Uh, třeba současný stav je takový, že každá členská země má svého eurokomisaře, Euro komise to je, řekněme, ta vláda, když to tak řeknu, uh, která generuje tu legislativu. No a samozřejmě v 27. už je to takový jako poměrně komplikovaný. Na druhou stranu je to komplikovaný právě proto, že nejsme jako uh, diktatura, ale že jsme demokratický jako uskupeň. Takže je to složitý, je to složitý hlavně za stavu, kdy uh, tam už není třeba jenom uh, problémový Maďarsko, když to tak řeknu, který přesně není ohodnotách té Vokševtu ale když se k něm přidá jako ještě druhý teďka Slovensko, uvidíme, jak se bude chovat, byť zatím jako ta retorika vyhrocená vůbec neodpovídá jako té aktivitě, ale jo, jako jakmile tam začne být víc států, který vlastně to jenom povnímají tak, co my z toho můžeme jako vytahat pro sebe, vykšeftovat a, a co řešíte vy je nám úplně jedno, tak, tak to samozřejmě začne kulhat pak ten projekt na obě nohy. Um, já jsem optimista, nakonec i ten migrační pak třeba po deseti letech, co se jako dohadoval na všech úrovních, to znamená v komisi, v parlamentu, v radě, pak trialog všech těchto třech jako uskupeň, tak nakonec jako nějaký přijatý byl, vždycky je to kompromis, ale, ale nakonec se zatím ukazuje, že jako ta životoschopnost a schopnost se domluvit jako nakonec převáží. Blbý je, že to občas trvá fakt dlouho. Mm -hmm. A myslíš, že do budoucna je cestou cesta silnější integrace nebo až federalizace? Jaké e, jaký je tvůj názor na to? Tam je dobrý paradox, že jako ty, co kritizují e, malou akceschopnost Evropy, tak zároveň absolutně odmítají jako vzdání se nějakých svých jako práv typu právu VETA. Jo. Právu VETA obrovský téma. Uh, ono se používá jenom jako v menšině případů. Česká republika ho využila jednou, když se řešila na, na pivo. Uh, za těch 20 let jinak jako ne, ale ano, je to jako nějaká karta na stole, která, která, má velký vydírací potenciál. No a já se jako ptám, jestli jako to právo VETA tady musíme mít za každou cenu. Můj osobní názor je, že, že ne. Uh, samozřejmě vždycky o to nastavit ty kvalifikované většiny a menšiny, aby se nepřehlasovávalo snadno ale jako jestli tady budeme mít přesně víc států typu Maďarsko, možná Slovensko, který furt budou tím vetem mávat, furt budou jako všechny ostatní brzdit, tak jako si říkám, mělo by, mělo by k těm úpravám dojít. Ono k tomu jen tak nedojde, protože s tím musí samozřejmě souhlasit všechny členské státy, což samozřejmě vidíme za současného stavu, že asi by jako neprošlo ani v polovině z nich. Ehm, nicméně já jsem určitě z podstaty proevropský ve smyslu hlubší integrace, Mm, bavme se, ale ne, že třeba jako ve všech odvětvích, vy kulturní otázky, ale to, že jako furt jako, je to vlastně strašně jednoduchý, ale že spolu jsme silnější prostě platí, že v jednotě je síla taky platí, věděli to ty lidi, který ten uh, tu evropskou integraci rozbíhali na začátku, takže jakmile my jako začneme říkat uh, vlastně jako si to pojďme zase roztrhat každý sám za sebe, tak začneme zcela jistě slábnout. A vzhledem k tomu, jak se vyvíjí geopolitická situace na světě, jak nevím, Čína, Tajvan tam spolu jako uh, je tam velký napětí, Čína tam možná třeba časem vlítne, uh, jak Rusko je agresivní, tak jako by byla největší prostě blbost a cesta do pekel se tady začít jako řezat mezi sebou v tom bohatým, svobodným světě, který tady máme. Hostem dnešní epizody Eklezia podcast je František Talíř a bavíme se spolu o Evropské unii. Je to tak. Tak Fando, pojďme se podívat trošku na budoucnost Evropské mm -hmm. unie. Taková základní otázka, když tě někdo nabírá někam v rámci, v rámci pohovoru. Kde vidíš Evropskou unii za pět let a možná za deset? Začněme s tím za pět let. Za pět let. Uh, vidím větší. Vidím je větší a nevím samozřejmě, jestli to zvládnem za pět let, spíš ne, spíš za těch deset, ale určitě ji vidím větší, to znamená silnější, to znamená, když to přenesu do nějaký hodnotový uh, role, tak taky nesobeckou, protože jakmile to tady zavřem, v duchu sami máme málo, zlatá klet se uzavírá, tak jako podle mě se tady začne mrvat mezi sebou. Vlastně celá ta... Um, integrace vlastně, jako ty milníky jsou vždycky to rozšíření. Evropa řekne, furt se nějak turbulentně vyvíjí, furt je nějaká krize, to jako je jasný. Ale základ je, buď rosteme, a nebo se zasekneme a začneme pomalu klesat. A podle mě růst rovná se postupný rozšiřování. A takže jestli vidím nějakou unii za pět a 10 let, taky vidím zejména větší. A větší o? Větší o Moldavsko, na který se často zapomíná. A s Marí Sandu, prezidentkou Moldavska, když jsem se bavil v Rotterdamu na kongresu Evropské lidové strany před dvěma lety, tak ona mě říkala uh, i na čtyři oči, i na plénu: Hele, uh, jestli vy se k nám zase otočíte zády Evropo tak prostě my tady tu těsnou pro západní většinu neudržíme. Rusy přijde, vybuchne nám tady podněstří, to je ten ruský region a, a už jsme jejich. Jako, jo. A my vlastně i geopoliticky to by bylo úplně hloupé, jako se k ním otočit zády, nechat je Rusku na pospas, no tak tím posílíme Rusa a sami oslabíme. Ale samozřejmě jde o víc než jako o, tady nějaký sobecký vlastní domácí teplíčko. Větší o Ukrajinu, stoprocentně, a byť tam se fakt bavíme o horizontu 10-15 let, zase mi přijde lživý, když někdo říká, že za dva roky tam budete. Ne, protože jednak to nejde a jednak by to ani nefungovalo dlouhodobě. Ty reformy musí proběhnout, problémy s korupcí se musí minimálně řešit, takže to jako nemusíme lakovat na růžovo, ale zase 40 milionový národ, obrovský potenciál, nejenom co se většího prostě tržiště, když to tak řeknu, evropského týká ale taky národ, který má nejzkušenější armádu evropskou, národ, který je schopný prostě bránit, kde chlapi jsou schopni rukovat dobrovolně a, a ten svůj stát bránit. Takže stoproceně tam si myslím, že i hodnotově by nám to hodně jako pomohlo. No větší o západní Balkán, který je hodně jako tak na čekačce, vlastně má už dost jako splněno. E, nicméně právě soudržený stranou v tom, že e, ty státy, že... Se čeká, jak teda přenastavit nebo nepřenastavit fungování evropských institucí. No, velká otázka pro mě otevřena je určitě do budoucna i Gruzie, Arménie. A pak už v zásadě myslím, že máme geograficky dost jako vybráno. Jo, Dál už Turecko, načekat se, to je jako mimo. Bělorusko za 50 let, kež by se nějak něco změnilo, ale to samozřejmě teďka úplně nereálně. Mluvíme o tom, že se budou muset reformovat ty státy, které vstupují, to je jasný, na to jsou smlouvy i pravidla. Budeme si muset reformovat i samotnou Evropskou unii? No já myslím, že zcela určitě, vlastně i ten Evropský parlament teď před časem zase v resoluci, takže ve vyjádření přání, to můžeme takhle přeložit, uh, tak jako si odhlasoval, že by bylo správný se bavit o tom, jak reformovat instituce a to samozřejmě projekt na x let, protože tam jako víc hlav víc ví, sice platí, ale když těch hlav je jako miliony v Evropské unii, 450 milionů obyvatel, tak samozřejmě to je komplikovaný proces. Ale je jasný, jako nikdy od začátku té integrace, tak nikdy nenastal stav, že bychom si řekli, jo, tak už je to dobrý, takhle na zdar, Je pořád jako potřeba to jako reformovat, vyvíjet, vylepšovat, tady přidat, tady ubrat, takže jako musíme, jak jsem říkal, mně by přišlo logický pro tu akceschopnost jako zrušit tu nutnost, aby každý stát měl neustále evropského komisaře, může to být prostě nějaká střídačka, já jsem otevřený fakt té diskuzi o vetu, byť jako to není populární ani v Čechách, ale jako jestli chcem fungovat, chcem být akceschopný, tak jako musíme. Hmm. Jsou nějaké změny, ke kterým se naopak stavíš negativně, že by se z jich vyvaroval, které jsou debatované? Přemýšlím nahlas. Uh... Asi teď aktuálně ne. Já jsem ještě takový, jako že bych rád do budoucna viděl i zákonodárnou iniciativu v Evropském parlamentu, který zatím nemá, může jenom jako vyzvat komisi, aby se nějakým problémem zabývala a na, nabídla vlastně jeho řešení. A tady by mě určitě jako už roztrhalo hodně možná novinářů, možná politických kolegů a řekli by ne, to už bude takový guláš, když tam jako budou ty europoslanci tahat vlastní nápady, a jako byl by, ale zároveň jako je to zase posílení té demokracie vlastně. Evropský parlament je jediný přímo volegný orgán. Evropský, no to znamená, že by bylo slušivý, aby byl parlamentem v plném slova smyslu. To znamená, že ten dotyčný člověk e, má mandát k tomu jako taky navrhnout e, něco, nejenom vyzvat, řešme to. E, takže já bych jako naopak v tomhle klidně přidával jestli bych v něčem ubral, jak jsem zmiňoval, v takovém tom jako tlaku na to, že všichni musíme mít stejný názor na všechno. To si myslím, že stejně nikdy dohromady nedáme. Hmm. Když se bavíme o nějakém střednědobým výhledu, tak myslím, že určitě jedno z témat, který teďka přichází na stůl, a asi to bude i dále, je bezpečnost. To není ten aspekt, ač vlastně ta bezpečnost byla už od začátku myšlená, pojďme, ať státy spíš spolu spolupracují, ať obchodují, a oni pak nebudou mít tendenci spolu soupeřit. Ale nikdy to nebylo navrhovaný od toho máme na to jako jako velký obraný mm. pakt. Myslím, že Evropská unie do budoucna bude muset, jak jsi říkal ty dvě základní nohy, nějaká solidarita, prosperita, mm. přidat k tomu i nohu společná obrana, společná bezpečnost. A nebo to vlastně jako není rolí Evropské unie? Vznikne třeba armáda Evropské unie, mm. protože vidíme, že situace na Ukrajině se nějakým způsobem vyvíjí, moc držíme palce Ukrajincům, mm. aby aby vlastně za nás bojovali, musíme je maximálně podporovat, ale možná do budoucna to bude téma i pro Evropskou unii jako celek. Uh. Je to pravda. Zároveň jako mě nepřijde v tomhle doslova jako chytrý objevovat Ameriku, protože už tady to na to máme a dělat jako paralelní strukturu vedle by mi nepřišlo logický. Může to zpět k tomu, že vlastně to na to bude stát opravdu jako na dvou stěžejních blocích, to znamená spojené státy, respektive Sever Ameriky a státy členové NATO na půdě evropského kontinentu. tam bychom měli začít s tím, že všichni evropský státy budou plnit své závazky, nebo všichni členové NATO budou plnit své závazky, dávat 2% na obranu, Jo, tak tam bych, tím bych jako začal. Asi nemá smysl prostě vytvářet paralelní strukturu. Um, Obrany pak tady máme. Je pravda, že pak jsou samozřejmě instituce, jako je Frontex, uh, který prostě mají na starosti uh, vnější hranice Evropské unie. Uh, hlídání toho, kdo sem přichází, jak sem přichází, kdo ho sem převádí, tam vlastně největší, jako asi uh, problém tý, těch migračních krizí tak to jo, tam asi musíme stavět jako se sami na sebe, protože chtě nechtě jako jsme tady sami na tom evropském kontinentu, ale co se týká vyložení jako válečných konfliktů nebo obrany těch našich států, tam bych jako šel cestou posilování NATO, protože to dává i geopoliticky prostě největší význam. Vlastně by si možná Čína, Rusko, některé arabské státy, Írán, tak vlastně by měli radost, kdyby jako tady vznikla jako evropská armáda, konkurovala na to, vlastně by se to začalo jako trochu drolit rozpadat, tak to asi není to nejchytřejší, co bychom teď měli dělat. Jaký vliv mají na tyhle bezpečnostní otázky právě postoje jako Maďarská a případně to, jak se tváří aspoň dovnitř státních uh, politik Robert Fico, takže Slovensko? Je dobrý. Vlastně proč? Já to trochu pojmu šířej, když tak mě zastavte. Ale proč já jsem zastáncem jako hlubší integrace? Tak je mimo jiné to, že když vám potom nastoupí za mě, jako nedej bože, v republice na parlamentní úrovni hnutí Ano s SPD, a lidi z SPD budou mít, nevím, ministra vnitra, tak jako pak vlastně budeme rádi za tu integrovanou Evropu, která by už bude prostě dávat jenom jako nějaký mantinely, že oni tady nebudou moct jako za čtyři roky mandátu tady zmrvit úplně všechno. Teď doufám, že jsem neřekl nějaký jiná a podcast příliš uh, vulgární slovo. Uh, takže i proto vlastně mi dává smysl více integrovat, protože uh, zachoví řád, řád zachová tebe, jo? Tvoř Evropu, Evropa jako m, bude tvořit tebe, nebo tě zachová. Uh, Navzdory tady těm nacionalistům a populistům. Což mi přijde právě jako dobrý v tom, že ty struktury potom spolupráce tajných služeb, rozvědek, tak vlastně jde úplně separé, nezávisle na nějakých jako politických náladách, na tom, kdo zrovna na tom ministerském orloji se zrovna jako otáčí. Takže tam jako já. Takovou obavu nemám, protože ty věci opravdu jako jedou po vlastní konelej, spolupráce bezpečnostních složek jede po vlastní kolej a ty politici do toho, i kdyby chtěli, tak jako tolik nedokážou aspoň jenom za ten čtyřletý mandát jako promluvit. Hmm. Ještě jedno, když se bavíme o budoucnosti, jeden aspekt, co mě napadá, tak je hm, nějaký vzdělávání v rámci jednotlivých zemí. A tady by mě zajímal tvůj názor, Myslíš, že vlastně jakoby, předpokládám, že je důležitý vzdělávání, ať už jako ve škole a podobně, ohledně téma by témat... bych řekl, a není. <laughs> témat evropský ne. Ale mě by zajímalo vlastně, jak, jak, ty se koukáš, protože já nad tím sám přemýšlím, mm. jako ohledně tématu vzdělávání k, k evropskému, k cítění jakoby evropské identity, nebo jako, že jsem Evropan, mm. a tak jsem jakoby teda Čech, nebo jsem jako Evropan a mám být jakoby víc Evropan, mm. nebo jak tohle vnímáš? Pro mě to je jako zajímavý téma a vlastně jako přemýšlím, jestli je to hmm. něco, co by třeba mělo být v osnovách vzdělávání k evropanství. To snad ne, protože, nebo jako ten povinný cíl vykazovat čísla, kolik lidí se hla, identifikuje jako evropan, cokoliv, co se vymyslí uměle, tak nemůže fungovat. Přijde mně i takový to jako, a občas to je, v nějakých různých průzkumech, jako jsem přesně víc Evropa nebo Čech. Ne, já jsem to i to. Já jsem Zubčák, velmi jako přesvědčený obyvatel vlastní obce, Zubčice, kde jsem zastupitelem. Jsem hrdý jeho stejně tak jsem hrdý Čech, stejně tak jsem hrdý obyvatel České republiky, protože i Moravu mám velmi rád a pořád radši. A stejně tak jsem hrdý Evropa. Ne? A ono se to prostě všechno doplňuje, ta skládanka, a jedno jako nevylučuje druhý. Naopak si myslím, že jako hrdí obyvatelé Zubčic můžou být platný víc jako Evropy jako celku, než když tam budou prostě takový ty jako pseudovlastenci, kteří řeknou a sousední věžovatou pláň vyhlásíme jí válku, protože prostě nevím, mají lepší pivo v hospodě. Takže obecně je spíš je důležitý v tom vzdělávání v těch osnovách jako vést obecně k zodpovědnosti za ten celek, víc třeba i mluvit právě o té politice. Někdy jsem si trochu jako nejistý, já vím, že to jako není jednoduchý, ale říkám si, proč jako někdy na těch školách jsme tak strašně politicky jako opatrný, že tam radši nikoho nepozvem. Ne, já bych tam pozval prostě i SPDáka, i komunistu, i lidovci, i ODSáka na společnou debatu a ať jako můžou ty studenti navnímávat, že prostě ten svět politiky tady je, že má reálný dopad na každodenní život jich, jejich rodin a všech ostatní. A ať si třeba vyberou, koho volit, za koho kandidovat, koho členem se časem stát, tak spíš bych obecně to jako vedl k nějakému jako uvědomění si té zodpovědnosti. Vy jste, jak jsme se bavili o tom, jak jako mladí nemoc volíme do Evropského parlamentu a, ne jako nutně jako tlačit, jako že teďka jako budete nutně chodit prostě s vlajkou Evropské unie. Ne, tlačme to tak, že sami dojdou k tomu, že mít tu vlajčku Evropské unie vedle ty české jako je docela fajn věc. Je nějaké téma nebo důležitá informace, kterou jsme dosud nezmínili a kterou máš na srdci? Hmm. Mě ho na srdci strašně věcí Já znáte mě, já se vždycky rozpovídám, kombinace právě zpívání v divadle Itálie v tomhle funguje. Tak něco tak na minutu. E, něco tak na minutu. E, dobře, e, jestli tam něco na srdci, tak je to opravdu ta, ta válka na Ukrajině, protože trvá to přes dva roky. E, bude to ještě na dlouho, bohužel, zcela určitě. Uh, hrozně proto je důležité, aby jsme jako vytrvali v té podpoře a tam může mít jako v té politické rovině samozřejmě ten vojenský a humanitární aspekt, ale v rovině těch mezilidských vztahů to, že lidi se za Ukrajinu modlí, nezapomínají na ní, když potkají uh, nějakýho nějakého Ukrajince nebo Ukrajinku na ulici a dají se s ním do řeči, tak se ho zeptají na to, jak se tady má, jak se má jeho rodina na Ukrajině. Přijde je to strašně důležité, protože tam se jakoby tvoří budoucnost Evropy na další desetiletí. A stoupnout si bokem, dát hlavu do písku a říct: Nějak si tam poradíte, my jsme tady v uvozovkách daleko, tak by bylo to nejhorší, co bychom mohli udělat. Tak děkuji všem, kdo na Ukrajinu nezapomínáte, kdo se za ní modlíte, kdo třeba přispíváte neziskovkám na nějakou pomoc tam, protože to mně přijde úplně jako či... téma číslo jedna. Neradostné, ale o to důležitější. Mhm. A na úplný závěr, máš ještě prostor pro zkaz nebo nějaký apel, něco, co by se skázal našim posluchačům. Tak to je luxusní. E, <laughs> tak mám jednu velkou prozbu. E, určitě jste, zajímáte se o to dění, e, chodíte volit. Nicméně, kdyby někteří z vás e, přemýšleli nad vstupem do politiky za jakoukoliv demokratickou politickou stranu, která je vám prostě nejblíž, zkuste to. E, náš e, největší výzva podle mě u nás, naší demokracie právě v tom, že je tam malá ochota jako kandidovat. Tím pádem jako ten prostor vyklízíme, a způsob se do něj zaměty nacionalisti a populisti nejhrubší, nejhrubšího zrna. tak moc prosím, jestli vám to je sympatický, nebojte se to zkusit, nebojte se jít do mládežnické organizace té strany nebo do té strany samotný, nikdy není problém z toho vystoupit, ale je škoda to neskusit. Hostem Eklézia podcast byl František Talíř. Moc krát děkujeme za rozhovor a přejeme všechno dobré. Já moc děkuji za všechny ty díly, které natáčíte postupně a držím, držím, taky palce do všeho. Moc děkujeme a loučíme se s vámi, naši milí posluchači. Přejeme vám krásný čas do dalšího podcastu. Mějte se hezky. Jsme rádi, že jste si poslechli tenhle rozhovor. Pokud se vám líbil, neváhejte se ponořit do dalších našich epizod. Aby vám neunikl další zajímavý host, klikněte už teď na tlačítko odebírat. Jsme na platformách Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, nebo i YouTube, kde je i videozáznam našich rozhovorů. Budeme vám taky vděční za recenzi, hodnocení a sdílení našeho podcastu dál. Pán Bůh zaplať.